Kobeřicích se pracuje o 106. Obec získá dotaci na revitalizaci školního sportovního areálu. Zde momentálně jezdí bagry, ovšem do konce prázdnin by měla na těchto místech stát nová tartanová běžecká hala a víceúčelové tartanové hřiště. Samotná revitalizace samozřejmě omezuje provoz školy v tom, že tělesnou výchovu nemůžeme vyučovat v našem areálu. Dokončují se budovy školní družiny a mateřské školky. Souběžně s revitalizací hřiště máme na Vánoci druhou akci, a to je zateplení a výměna oken v celém areálu školy. Žáci základní školy jsou tak kvůli pracím na hřišti omezení ve výuce tělesné výchovy. Děti tedy cvičí buď v parku, či na hřišti místní tělovýchovné jednoty. Chodíme na hřiště Sokol Kobeřice. Věříme, že akce se ukončí do 1. září a děti budou mít kvalitní podmínky ke sportování v dalším školním roce. Obec tento projekt 1,5 milionů až 2 miliony korun. Dotace bude stát a zbytek bude dotace z fondu. Obec předpokládá, že již v příštím školním roce budou moci žáci i učitelé hřiště plně využívat. Z Kobeřic Simona Janíková.